Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. Xero L. Ahoj, já jsem Xero. Uh, dneska to bude opět mm. Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa, který opět je z Discordu a ne z garáže, ale je to proto, že se dneska podíváme na novinky, které nám přijdou v příštím peči 9.3 a přišlo mi to natolik zajímavý, že jsem si o tom chtěl popovídat tady takhle na videjku. Je tady několik novinek, je tady několik grafických změn, několik PBR tanků, několik dalších třeba zajímavých věcí, to se na to v dnešním videjku podíváme. Uh, začneme asi tím, že VGčko nám má vydat nový PBR tanky, respektive reworknout už existující tanky do PBR. A tenhle ten patch to pravděpodobně odnesou vymyšlený tanky, kdy Drácula, Helsing a Likan dostanou PBR. Mm. Mm. Já, hele nevím, já tady ty tanky nehraju, um, na Jarískově snad ani nemám, takže to mě asi nějak úplně netankuje... Tady to mělo přijít do hry čtyři roky zpátky, když byl drákula meta. Trošku vegečko s tím deskřížkem povolnuce, ale věřím tomu, že některý lidi, kteří třeba hrajou ještě Dráculo nebo sedmičky, tak tady ty PBR tanky um, rádi uvítají. Um, můj, můj názor um, třeba je takový, že by Vegečko se mohlo vykašlat na takovýhle tanky a mohlo by uh, dávat do PBR třeba desítky, nebo celý tankový linie, ale hlavně ty high -tíry, ale... Co my víme třeba? Třeba příští péč už bude opět nějaká desítka. Vždycky um, myslím si, že tři jako PBR remodely za jeden peč jsou málo. Tímhletím stylem ještě za pět let uh, nebudou všechny tanky ve hře reworknutý do PBR, ale to už je uh, věc na další debatu. Nové ikonky na náboje, na Češi, já jsem tady hodil piukmp 4 VGčko si opět řeklo hm Mohli bychom vzít funkční design, který nikomu nevadí a reworknout ho na něco extrémně hnusného. Nebo aspoň takovej um, takový je můj názor na tady ty nové ikonky. A um, můžete mi napsat do komentářů, jestli se vám tady ty nové ikonky nábojů líbí. E, každopádně APCR bude vypadat takhle s nějakým modrým tadyhle, s nějakou modrou trasírkou. Tohle jsou hity, tohle jsou hečka. Vypadá to úplně otřesně. Don't get me wrong, já jsem člověk, který mu nevadí změny. Když je ta změna dobrá, když je ta změna dobrá, inovativní, když ta změna přinese něco novýho, jsem otevřený změnám. Ale já jsem neslyšel člověka a to na mém streamčetu hodně lidí nadává na spoustu různých věcí. Ale nikdy jsem neviděl, že by někdo nadával nebo někoho nějak obtěžovali starý ikonky nábojů. Co to je tohleto? Co to je? A bude to vypadat úplně jinak než na PC vodku? Bude v tom Maglais. Jo, samozřejmě je to o zvyku, ale... Ale proč? Proč prostě Applecérka mají tady modrý? Proč? Proč? Nevím. A každopádně, uh, naše náboje budou vypadat jinak. Uh, asi taky si na to udělejte názor sami. Můžete mi do komentářů napsat, jestli se vám to líbí nebo ne. Co je ale už docela zajímavá věc, nebo přijde mi to jako asi jedna z nejlepších věcí, tady ten update, ranky už nebudou úplně k ničemu zbytečný, protože za 20., 30. a 40. rank, kde 50. by the way, co dostanu za 50. rank, a za 20., 30. a 40. rank dostanete na daný tank animovanou kamufláž, což mi přijde hodně fajn. Uh, tady tu modrou za rank 20, protože rank 20 je modrý. Tady tu fialovou za rank 30, protože rank 30 až vlastně 39 je že jo, fialovej. No a od ranku 40+, plus respektive za rank 40, dostanete tady tu uh, žluto-oranžovou. Což je za mě docela fajn věc. Uh, je to aspoň něco za ty ranky. Už nejsou ty ranky jenom úplná zbytečnost, která z vás ždíme kredity a, a případně, případně ty, případně a, fríčka, pokud chcete právě tady ty country, s tím, že tady ten counter se bude ukazovat tady na tom display v té garáži. Možná jste si všimli, že pár pečů zpátky VGčko přidalo a tady ten display, kde se ukazují různé věci a tady se bude očividně ukazovat a, ten counter, který máte na daném tanku, na killy, na assist a bla bla bla. A jinak takhle budou vypadat ty náboje, takhle budou vypadat APčka. <laughs> Vypadá to minimálně hodně nezvykle. Ale zase, VGčko předělalo ty náboje. A teď, když se na to podíváme, je to drobnost, jo, ale mě to prostě trošičku irituje, tak se to designově vůbec nehodí k těm ostatním věcem. A vůbec se to nehodí k tomu starému designu těch provizí a těch konzumeblů. Proč to VGčko nepředělá všechno? Proč vždycky jenom po částech? Nebo proč vůbec předělává tady tu věc? Opět říkám, neznám člověka, kterýmu by to vadilo. Ale uh, nevadí. Takže uh, ranky budou o něco méně zbytečný a za daný rank na daném tanku se vám budou odemikat uh, animované kamufláže. Což je, což je fajn věc, uh, alespoň, alespoň něco málo za ty ranky, alespoň trošičku budete odměněný uh, za to, že vysypete miliony a miliony a miliony kreditů na vysoký ranky. Uh, dále bude v příštím peči nový vzhled profilu ve výsledkový tabulce, když si, uh, když si rozkliknete hráče v tabulce, tak to bude vypadat takhle. Budete tady mít sumary vlastně statů, medaile, samozřejmě pak podrobný výsledek a s tím, že uvidíte i pravděpodobně to je ten counter. Um, OK, OK. v zásadě v zásadě why not. No a jedna z posledních věcí, která nám zatím byla liknutá, tak jsou samozřejmě nějaký rebalance změny. T54 dostane buff reloadu děla na T62, což je, což je fajn. Um, to dělo na, šet, na 62 mělo menší DPM -ko než to na, než to na 140, ale větší pene. A, a, a trošku horší hand handling. A, takže se ty DPMka pravděpodobně vyrovnají, takže na T54 bude objektivně pravděpodobně lepší dělo teďka na tu šedé dvojku a nerf spodního plátu a buff horního plátu a věže, což je fajn, P4 bude mít ještě lepší pancíř na vrchním plátu a na věži, uh, lower play bude ještě větší víc spot, ale overall to jsou podle mě pěkný změny té P4. Jeden pancer dostane buffery loadu a akcelerace a nerf otáčení, Uh, reálně asi to nikoho nezajímá. Uh, zrovna Indien. AMX AT48, to znamená francouzský TD, uh, osmičkový linii na focha, bav horního plátu, nerv uh, dolního a buffery reloadu, To je asi v podstatě OK. Přece ty uh, francouzský TD se hodně hrajou na ten armor a ta osmička nemá moc armoru, takže v zásadě why not buffer reloadu taky, uh, to. Ten stroj nabíjí k 10 sekundám na 400 alfů, což je strašně dlouho. Uh, buď větší alfa, nebo nižší reload, což VG konečně po 4-5 letech, co je ten stroj ve hře, uh, pochopilo, takže to je určitě plus. Lightweight, nerf reloadu a celkově armoru. Nejsem si jistý s tím reloadem, lightweight už teďka nemá moc moc dobrý DPM, -ko, ale s tím armorem jsem asi v pohodě. Přece jen lightweight je light a uh, měl armor minimálně třeba na věží lepší než t 44. Takže s tím jsem asi v zásadě v pohodě. A STA 1, což je overall asi jedna z nejzbytečnějších osmiček ve hře. Ever, minimálně z těch tří. A bohužel nutný zlovliny na STBčko, tak buff mantletu a armor na věže. A rozhodně to s STAčkou udělá nejlepší stroj teďka na osmičkách mezi metkama. A takže tak, takže tohle by byl patch 9.3. A některé změny jsou zajímavé, některé víc, některé míň. A uh, upřímně mám docela radost z těch kamufláží za ty ranky, je to prostě aspoň něco, je vidět, že VGčko možná třeba poslouchá trošičku komunitu s tím, že ty ranky byly úplně jako k ničemu a snaží se vymyslet nějaký přidaný hodnoty, což je za mě minimálně jako, vidím tu snahu s tím něco dělat, což se mi hodně líbí, naopak se mi nelíbí tady uh, novej vzlet munice a ta... No pak tady ta tabulka vypadá dobře a ty rebalant změny minimálně u té 4 jsou, jsou, docela zajímavý. Takže tak. A takže tohle to by tohle to by bylo rychlý shrnutí změn v peči. 9.3. Můžete mi do komentářů napsat, co se vám líbí, co se vám nelíbí, co vám přijde zajímavý a případně na co se těšíte. Um... A to je asi všechno. Takže pokud se vám video líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru. Nezapomeňte odbírat tenhle ten kanál se zvenečkem, ať vám neuniknou žádný další videa z mojí tvorby. V popisu videa naleznete všechny potřebné odkazy, můj Instagram, Discord a taky můj e-shop kde mimo spoustu příslušenství pro mobilní hráče naleznete taky můj merch. Takže pokud byste si chtěli udělat radost a mě udělat radost, tak můžete. Vidíme se u dalšího videa nebo streamu a mějte se zatím pěkně. Ahoj.